Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v dalším podcastu LearnCheck Online. Dnes uslyšíte poslední část mého rozhovoru s Irou a ona se mě minule zeptala, co bych doporučila začátečníkům, jak se učit česky. A dnes pokračuju ve svých doporučeních nebo ve svých radách. Vlastně to není jenom pro začátečníky, ale pro všechny, kteří chtějí zlepšit svoji slovní zásobu anebo mluvení. No a potom jsme s Irou mluvili o animovaných filmech, které ona viděla nebo které bych já doporučila, když se chcete na něco dívat v češtině. Jinak děkuji, že posloucháte můj podcast. Jestli se vám líbí, tak neváhejte a lajkujte na YouTube nebo o něm řekněte svým přátelům. A jestli můžete, podpořte mě prosím také finančně na Patreonu na www.patreon.com/iLearnCheck a nebo můžete poslat něco přes PayPal. Kromě toho se prosím přidejte na Facebooku do skupiny iLearnCheck.com nebo například na Telegramu. Ale teď už pojďme poslouchat ten rozhovor. No a potom samozřejmě, pokud máte odvahu, a člověk by měl mít odvahu, tak pasivně můžete už od začátku něco poslouchat, aspoň nějaké jednoduché texty. Jestli jenom z učebnice, tak je to pořád lepší než nic, ale jakmile už budete moct, a teď jsem si vzpomněla na něco, co se mi velmi líbilo, ale v tuto chvíli to bohužel není vytvořeno pro češtinu. Když jsem se učila španělsky, tak jsem, jako vy jste si koupila ty knihy adaptované četby, tak já jsem si koupila něco takového pro španělštinu, ale myslím, že tam nebylo hodně češtiny, ale byly to takové krátké texty a byla jsem úplně ohromena, protože to bylo pro úroveň A1 dokonce, nebo A1, A2. A byla to vlastně taková jako učebnice spojená s detektivkou, že se jim vlastně podařilo jako takové ty základní věci, jako je popis osoby, nebo objednat si jídlo v restauraci, nebo jako říct, co někdo jako dělá během dne, tak takové ty základní okruhy tematické vlastně tam zakomponovat a přitom to byla taková primitivní detektivka, ale tak to bylo velmi zajímavé, takže jakmile člověk může, tak se snažit něco číst a poslouchat a potom, to bylo spojené s tou odvahou, taky mluvit, že vlastně, když jsem se učila španělsky, žila jsem v Praze, teď už tam nežiju, teď bych musela hledat někoho online, ale hledala jsem člověka na jazykovou výměnu, kde já bych mohla pomoct například s angličtinou nebo s češtinou a ten člověk by se mnou bavil španělsky a potom jsme šli na procházku, já jsem sebou měla svůj malý notýsek, snažili jsme se nějak komunikovat a já jsem si tu a tam do toho notýsku zapsala třeba slovo nebo frázi, která se mi zalíbila a kterou jsem si chtěla ještě vyhledat nebo zapamatovat, no. Tak, ale ono online je na jednu stranu úžasné, že se můžete s někým takhle spojit, ale na druhou stranu to není úplně totéž, jako když se s tím člověkem sejdete osobně a můžete zároveň spolu i něco dělat. Nejenom sedět třeba někde u stolu v kavárně, ale jít na procházku, sedět v parku a nebo si něco společně zahrát, protože potom kolem vás jsou nějaké věci, které můžou být podnětem pro vaši konverzaci taky. No. Tak to. Jenom nevím, odpověděla jsem dostatečně na to, co bych doporučila začátečníkům, nebo jste čekala trošku jinou odpověď? Ne, myslím, že to je v pořádku. No, a nebo samozřejmě jsem viděla, že například na YouTube někteří učitelé vytvářejí takové ucelenější kurzy, ať už pro rusky mluvící, nebo pro anglicky mluvící. Moje lekce nebo podcasty jsou takové trochu jako roztříštěné, že jednou píšu o něčem, nebo mluvím, po druhé zase o něčem jiném. Ale jiní jsou více konzistentní, no. Tak možná to.
A co vy, ještě nějaký podcast anebo na YouTube nějaký kanál vám hodně pomohl třeba? Ne, я так hodně na nějaké, co se týká češtiny, učení češtiny se nedívám, protože stačilo... Ano, nepotřebovala jsem, protože jsem měla tolik češtiny na kurzech a toho mi stačilo, ale dívala jsem se na nějaké animáky. Jo? Aha. Doporučila byste něco v češtině? Líbil se mi takový primitivní animák, jmenuje se o makové panence, nebo nějak tak. A to je takový pro děti a líbí se mi, že oni tam mluví, ale tak jako není těžké pochopit, co oni chtějí říct. A ještě to je jako seriál? Jak to? No on to je maková panenka, nebo o makové panence, to je vlastně večerníček pro děti, takže je to jako seriál, protože děti, vlastně ani nevím, jestli to ještě funguje, protože nemám televizi, ale když jsem byla dítě, tak vždycky to bylo nějak, myslím, před 7 hodinou, asi 5 až 10 minutová pohádka a vždycky nějaký čas byl jako jeden večerníček, seriál, a potom to skončilo a začal zase nějaký nový, no, takže je to jako seriál, přesně. No. A líbí se mi, jak jste řekla, že je to kratoučky takové, že jeden díl může 7 až 10 minut a toho je, jako v dnešní době je to dobře, že teď člověk má tolik práce a může vydělit ty 10 minut a se podívat na nějaký takový malý animák. A ještě nějaký, kromě makové panenky? Nedívala jsem se, ale doporučila jste nám celý seznam, tak možná ještě na něco podívám, tak určitě řeknu. Jo, jako kde se třeba mluví pomalu, to je o pejskovi a kočičce. A několik dílů je dostupných i online. Aha, ještě něco jste si vzpomněla. Ano, na animák. Myslím, že to taky je večerníček o králicích. Jo, Bob a Bobek. Ano, Bob a Bobek. A taky dívala jsem se na několik dílů a taky to takové zajímavé. Je to animák o králicích v našem jako životě. V našem světě lidí. Ano. A o jejich dobrodružstvích. Ano, dobrodružství. No, podobné, nebo možná podobně zábavné je třeba Maxi pes Fík. A to je o holčičce, která dostane štěně a ten pes vyroste v takového obra. A že je, myslím, i větší než ta holčička, tak spolu zažívají nějaká dobrodružství, nebo potom Káťa a Škubánek, to je vlastně taky o holčičce a jejím psovi. Velmi populární téma. A co ještě? Asi tohle, na to si teď vzpomenu, ale určitě se dá najít spousta jiných věcí. A nebo vždycky člověk může hledat něco, co zná třeba už z domova, ať už je to asi spíš něco amerického, co je předabováno v češtině, ale je možné, nevím, jak moc se vlastně dabují filmy z ruštiny, kromě Mrazíka. Určitě se dabují do češtiny, ale já, jak nemám televizi, tak nevím, co je populární. No, dobře, tak jo, tak já děkuji moc, Iro. Tak, to bylo všechno, o čem jsme mluvili s Irou, ale ještě po našem rozhovoru se mě Ira zeptala na něco dalšího, jak zlepšit svoje mluvení. No a to je to, o čem budu mluvit v příštím podcastu. Snažila jsem se ještě dál přemýšlet o tom, co bych mohla studentům doporučit, jak můžou zlepšit například svoji výslovnost. Takže to je to, na co se můžete těšit, mějte se krásně a nashledanou.